Dneska si zahráme Subway Surfers, ale ve Fortniteu, takže chlapci, jdeme rovnou na to. My musíme takhle tak běžet, za 10 vteřin nás to pustí a budeme utíkat, vůbec nevím přeč, jestli tady je taky nějaký policajt, ale podle náhledového obrázku, nebo podle thumbnailu jste viděli vy, že tam něco takového bylo, takže já se teďka podívám rychle, teďka musím, jo, tak to není tak těžké, jak jsem si myslel. OK, ovládá se docela dobře, ovládá se to hodně v pohodě a je to úplně stejné ovládání jako ve Fortniteu, ale akorát, že to je prostě tady Subway Surfers, je to jako zajímavý, mě se teda moc líbí, musím teda přiznat, protože ukáže to takhle, nejde. Je to ale trošku omezený to ovládání, asi abyste tady nedělali úplně nějaké parkourové kráce, což jako chápu úplně plně, že jo. A zatím po nás nic nejde, nebo nejsem si úplně jistý, nechci kecat, ale nevidím nikoho, že by po nás šel zatím. Možná to bude jenom nějaký laser nebo něco, ale mapa udělaná hodně hezky, to jako musím uznat, že mapa je hodně pěkně udělaná, zpracovaná. Jsou tady úplně stejné textury, jako jsou v normální Subway Surfers, jenom některé vlaky tady občas jako nejsou stejné, ale tak to nemůže nikdo chtít. Ale moc se mi to líbí, my musíme tady získat nějaký high score, počkej. Tady máme nějaké pucle, dokonce tady jsou i ty pucle, co jsou v Subway Surfers, co je dobrý, to se mi hodně líbí. Počkej, ne, rychle, máme tady ještě nějaké srdíčko, to nevím, co nám dává vůbec. Rychle, běž, k nás to mám trefilo, tyjo, what? Tady jsou vlaky, ty kontejnery, OK, už to chápu, musíme rychle běžet, kámo, protože nesmíme to prohrát, tak hop, běžíme, musíme se vyhýbat vlakům, s vámi nějaký dáme high score, jestli dáme dobrý high score, anebo to bude lame, ale já myslím, že se nebudeme moc za co stydět, tak počkej, hop, rychle to projedem, protože za náma ten laser musíme tomu zdrhat úplně ve fullu, tak to jsme stihli, máme tady druhou lokaci, běžíme. Chápu, že ty lokace nejsou nekonečné a teďka nejde skákat na ty vlaky jak v Subway třeba, ale to nevadí ničemu. Musíme být jediní, my jsme asi jediní, kdo přešel, že? Už tady, jestli to vidím dobře. Oh, ne, tak to jsme prohráli taky už, bohužel. Ale myslím, že jsme byli poslední, co přežili, což není vůbec špatný. A přežili jsme 3300, ok, tak to není vůbec špatný. Já nevím, jestli to byl já nebo on, ale mě se to teda jako podle mě docela vyplatilo to jet ten závod. Tak to je dobrý. Tak počkej, čekáme na další hru. A máme tady round číslo 44, ok, takže to znamená, že tady to jede furt dokola, do nekonečna. Tady ten týpek má hodně věcí, jako třeba Mega Ramp Evolution, což je dobrý, tak z GTAčka. Kdybyste to chtěli, tak napište ramp a já to natočím, takže jdeme, běžíme a hnedka se tady sklouznu, vyhnu se vlaku, poběžím tady nahoru klasicky. Takže jak rychle s tou, jo, to se dá takhle tak přeskakovat, abych zase nekecel, abych si nevymýšlel. Tak jo, super, máme tady double coiny, asi hádám. OK, tohle to bude taky přeskočit takhle bokem asi. Jo, mám to, super. O, dívejte, co tady je, hodně hustý. Takhle to můžu přeskočit, ale tam se mi to bohužel nepovedlo. Tak, aha, ne, to se jenom leskne, takže to nejsou double coiny. OK, chápu, ale těch coinů mám ani nevím kolik, to nikde nevidím, bohužel. Ale já bych chtěl ten banán, toho pílyho někde získat. Nevím, co to dává, ale podle mě to bude něco hodně dobrýho. Tak jo, tady vyběhnu nahoru a tady tam je ten pílek, kámo, ale to asi nezískám, že? No tak to jsem pokazil, to jsem hodně pokazil. Ajajaj. Tak hoši, začíná další kolo, tentokrát musí být úplně nejlepší a uvidíme, co na tom bude pravdy, jestli teda opravdu tohle to vyhrajeme, a nebo jestli se skončíme takhle na začátku. Já myslím, že tentokrát už by to mohlo být mnohem lepší než minule. A máme proti sobě Midasek, a on to bude těžký. Tady někdo má dokonce i nějaký skate, což je zajímavý. Já bych chtěl taky nějaký skate. Já jsem, kámo, prohrál hnedka na začátku. Hoši, tentokrát to nepokazím. Tentokrát to zvládneme. Musel jsem tady čekat zase 5 minut, než se tady ten timer resetnul, takže běžíme, tentokrát to nepokazíme. Pojďte, tentokrát to nemůžeme pokazit. Jedem. Tak, už jsem myslel, že mi to hnedka srazí, kámo. To by byla taková ostuda. Já tady musím zase přeskočit bokem. Tady to taky zvládnu. Tady mám toho Pílyho, toho jsem vzal. Super, se nevím, co mi dává, ale očividně to bude asi něco dobrého. Tak počkej. Tak to jsem zase nezvládl klasicky, miluju to. Tak jo, teďka tady klouznu. Dobrý, už jsem zase zpátky. Banan umřel, bohužel je mi to líto. Tak běžím, já běžím dál, kámo. Jsme jenom dva, nějaký Celine Jordan a já, takže počkej, běžím. Tak, tady to přeskáču celé a počkej, tak dobrý, tady mám překážku další. A to není žádný problém, protože pro mě není problém bez nic. Tady tohle to taky musím slidnout, je to dobrý. Já nevím, kde vidím skóre. Podle mě tady žádné skóre není, ale asi naše skóre bude to, že přežijeme, že jo, hádám. No, ale zatím to vypadá dobře. Zatím jsem druhý, jsem tady před tím týpkem, teda zadním. A kaž, tady musíme vyhnout tomu vlaku. Já nám některý ten render distance úplně dobře udělaný mi přijde. A to se možná jenom zdá, protože mi přijde, že mě minule srazil ten vlak, aniž bych ho viděl. Ale to možná bude i tím, že to jsou ty kontejnery a ne ty vlaky. No, jakože to je prostě jinak jenom vyobrazený. Ale jinak se mi docela daří. Tak počkej, takhle to slidnu, hop, rychle. Musím switchnout lineu. Tak jo, jsem v druhé lokaci. Tak jo, pojď sem tam. Tak jo, jdeme. Běžím, tak, tady mám Pílyho, tady se mi to nepodařilo, dobře, ještě, že mě to nesrazilo, tak jo, tady musím taky běžet, slide, rychle, tady to vyskočím, kam ne, rychle tady, jo, nice, mám to, ne, běž, rychle, běž, mám to, dobrý, rychle, jo, já jsem to zvládl, on to nezvládl, já jsem to zvládl, easy, pojď, rychle tady do boku, kamo, to musím zvládnout, pojď, tady musím rychle, jo, jsme na nějakém mostě, už budeme v nějakém dobrém roundu, počkej, tak takhle, no tak to jsem pokazil, rychle, to zvládnu.
zvládneme ještě, to zvládneme. Nesmíme být daleko. Pojď, mám jeden život navíc, pojď. To dáme, počkej, dívej. Tady to proběhnu. Mám nějaký boost a já přesto moc nevidím přes to modré, ale to nějak zvládnem. Tak, tady musím skočit doleva, tak to zvládnu, super. Tady se mi to taky podařilo. Já nechci umřít, prosím. To zvládnu, dívej, to je ještě dobrý, to je ještě v pohodě. Jenom nevidím prostě, no, jenom prostě vidím hůř, ale to se nic neděje. Tady mám ještě další srdíčko. Tak, super, mám srdíčko, to znamená, že vůbec nic. Tady to slidnu, tak tady vyskočím. To už bude mít dobrý, dívej, tady to vezmu. A jsem v další lokaci. Let's go. Tady tohle to bude ta nejlepší lokace. Já jsem možná vyhrál, kámo. Počkej, takže já jsem vyhrál. Easy, hoši. Díky, že jste se koukali. Kdybyste chtěli víc takových her, tak mi napište do komentářů Fortnite a vidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau.